Dobrý večer, jak se jmenujete? Jmenuji se Eliška Janků. Odkud jste přijela? Přijela jsem z Krkonoš. To je dobře. To je moc dobře. Vy budete hrát asi na flétnu pravděpodobně. Mám to nakombinované, budu chvíli tančit a potom to zavřu hraní. Milujeme tento druh čísel. Mě by zajímal váš styl. Líbí se mi, že to připomíná Kelty a Elfy. To jsou takové oboje dvoje moudré bytosti. Tím ne, že bych chtěla říct, že jsem nějaká moudrá, jo, ale prostě se mi to líbí. Pojďme na to. Asi málo jezdíte do Krkonoš, vy dva, že jo? Podívejte, kdybyste jenom tančila, tak to není ono. Ale jakže jste vzhledem k tomu, že jste tančila, ještě hrála na flétnu, tak tahle kombinace je smrtelně dobrá. Já říkám ano. No to mi jasné. Já za ten kostým ano. Aby to bylo fér kvůli ostatním účinkujícím, vám bohužel dneska večer musím říct ne. Jaro? U mě to nie, nepostupujete. Já nechcem akože útočit, že jste jiný, ale akože kde se... Zobrala ta záulba v country a v keltoch. My jsme keltský národ, pozor. A to country? No tak oni to ty kelti hráli, akorát se to zdegenerovalo po cestě.